Dobrý den, jmenuji se Marek Dančák, jsem z Dakru, však už mě možná z některých videí znáte. Je léto, děcka šli k vodě, někteří sousedi už chystají asi dřevo na zimu a já jsem v zahradě. Je tady hodně stromů a jiných překážek, ale hlavně je tady vysoká tráva. Letos jsou výborné podmínky, takže má místy až 1,20 m. Tak uvidíme, jak se s tím popasuje dnešní host, kterým je Panther FD2H. Je to perfektně, úplně samo. Často se zákazníci ptají, jak vysokou trávu vlastně tyhle bubnovky zvládnou posekat. Já vám to řeknu takhle, na výšce porostu za stolik nezáleží. Vy si musíte hlavně stanovit, jak rychle chcete sekat a kolik peněz do nákupu stroje investujete. S Tektonem sečete 1000 metrů za hodinu, tenhle ten Panther zvládne možná 1500 a FD3 4000, ale mezi stromy by to bylo komplikovanější. Takže já jsem zvolil zlatou střední cestu a vidíte, jde to dost pěkně. Ještě vám řeknu něco málo k tomu, jak sekat. Jsou dvě metody. Buď jedete po obvodu, anebo od středu. Já jsem si vybral jízdu od středu, abych vyhnal zvířata ven. Jsme v zahradě a každý má rád tyhle brouky, včely, motýle. V té trávě je spousta lučního kvítí a bylinek. Škoda, že tady nejste. To je taková vůně. A je hotovo, je dosekáno, protože Dakr je sekání. Panther FD2H a těch 1000 metrů okolo, to byla pohodová hodina práce. Já myslím super výsledek. Ale tohle není super. Já myslím, že mi u té vody bude lépe. Sledujte náš Facebook a klidně nám napište, co chcete vidět v příštím videu. Hezké léto.